Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska to bude rozbalování z nějakého brandnus boxu. Ale nevím, co, asi zářijovej. A já se omlouvám, že jsem teda pořád taková nachrchlaná divně, takže budu mluvit jako debil, no. A je tady se mnou teda Tom. Ahoj. Který mi zase pomůže rozbalovat. A snad to bude znít normálně nic než ode mě. No to nevím, už je totiž rozbalený. A nevím, co tam je. Jsem to začala, já jsem to jako rozbalila, takový, já co dělám, teď to mám dělat až na video, ale nic jsem neviděla. No, kdo ví jak? Oh my god. Penny! Ne, roztřep mi to tu. Tak jo. Mačo. A dneska je to nějaký malý. Ještě, že je zima, takže se tam nic neskazí, takže já tady mám jako první nějaký, je to přelepený nějakou debilní samolepku, takže to nevidím, co to je. Jablko a malina a je to... Ovocný snack. Ovocný snack, což nevím, co to je, takže asi nějaký jogurt nebo nějaká rýže. Tak já vám to zkusím přečíst, je to Genus Plus, je zdravá svačinka z tohoto nejkvalitnějšího ovoce V4, příchutí dřeň jablka v kombinaci s jahodou. Malinou, merunkou či broskví. Navíc je plná vitaminu, obsahuje žádné blá blá blá. Umělé sladidla. Máme jabko a malinu. Tak. Co tam máme dál? Tak já si vytahu Cornis Ratio. Jsou to takový ty kolečka, který vlastně, nevím, jak se tomu říká, jsou to takový ty polystyrény s čokoládou. Takhle to vypadá. Jo, to jsou z čokoládu, je, mňami, tam to jsem měla zrovna na chuť, tuhle. Takže takový ty nevím, dietní chlebíčky, no. To jsem chtěl právě říct. Kukuřiční chlebíčky. Takže máte tady ty chlebíčky a určitě to bude dobrutka. To bude hrozně šustit, jak to šustíš u toho. Co, já nevím. Tak, pak tady máme. Ne, zase tam chlast. Incelate si mi Rio Mare, ne, jenom Rio Mare, kousku tu nějaká ve vlastní šťávě, mňam, tak to si dám úplně na chleba a hrozně se na to těším, tu nějaká už jsem dlouho neměla, mňam, navíc, nemusíš to číst, je to tu nějak. Tu nějak prostě, Rio Mare paté, a já si vybírám zase to největší, co tady zase přišlo, tady už jsem, jak jsem říkal minule, jsem na to odborník, takže tady máme víno. Je, Miller Thurgau. Habánské, z habánských sklepů. 2013. Suché, no a suchý na bílý víno. Tak to bude asi k takovým těm sírům, ne? Nebo čemu se to tak může podávat, to vychodná, tak suché. Jednou jim upravám drubeže k rybám a měkkým sírům. No, takže jsem to odhadl. Takže habánské víno. Já nevím, to suchý, mi radši takový ty sladký, no, to nebude moc hořký, no. Tak, máme ho. Preclíčky, to jsem se včera smála, když byla reklama, takže jsou tady Bohemia preclíčky, takže to taky se nestratí, to si papá. Když se sladí, tenké a křupové těsto s mořskou solí. Mně se to líbilo prostě ten nápis, když se sladí, tenké a křupové těsto s mořskou solí. Takový recitační, tak se mi to prostě líbilo, jak jsem si to musel přečíst. Ne, už zase nějaký hnusný chleba. A kdyby náhodou jste nevěděli, jaký je to brandnus box, tak tady to máte napsané. Takže pro příště, tu. Oh, káva. Je tady nějaká pražena, já nevím, co to je, praženo 16.9. Oh, to bylo, minulý týden to bylo jako pražený, tak... Ne, to nevím, nevidím to tady napsaný, ale... Ale to tady bylo asi totiž někdo... Jo, tady, Café Guru Brazílie. Zahojte dosávaní kávové zvyky, první krok, jak si vychutná skvělou kávu. Je, krásně to voní, wow. Brazilská. A co s tím? Já tady ty logrový nemám ráda. Já mám ráda rozpustný Nescafe, nebo Jakobs. Ochutná asi tu lemonka. Jo, no ale to taky nepije. A já jsem se dal na to i to... Jerky? Je to, myslím si, že to, co jsem četl už předtím, a je to maso sušené. Jsou to plátky výběrového masa. A které jsou ochucení podle staré rodinného receptu, takže to nevím. To nejsou to.
To není koření. Ne, není to koření, je to fakt sušené maso. Nevím, co to přesně je. Jí se to rovnou, no. No. Rodinné okrajce povážené a potom pomalu začne výsledky z kousky. Nevím, nepíšou to tady, je tam internetová stránka, takže se můžem na to podívat a... takže uvidíme, co se vedí. A máme tu druhý pokračování. Ochutnej, co to je? To jako v tom prvním dílu s tou vodou. Co to? To je propsané. Hej, ty jsi mi to sebral. Ale vyní to pěkně. No, máš salám. Já to se snažím, to nejde rozervat. Je to dobrý. To je dobrutka. Jaký pálivý. A prdlá. Je to dobrý? Je to tuhý. Protože je to maso. Je to maso. Nějaká stará kráva. Ale... je to kráva. Jo, ale je to pálivý jako prošlo. A poslední... ne, zase chleba, doufám, že už lepší. Žitno, slunečnicový. A slunečnice, to může být dobrý. A... pálí vůbec toho masa. A, tak snad ten chleba bude jako nějak dobrý. Tam ten minulej byl takový divný na vinu. Takový chudnul tak divně na vinule. A byl takový, no tak ten je taky takový těžký. Bojím se, že to bude takový hodně podobný. A k tomu jsme ještě dostali k tomu chlebu Fit. Tady tu pěknou Penam Fit Den. Tak jistě tam, jak se může svačit. Taková knížečka různých receptů. Třeba Cezarův obložený chlebík. Chlebík. No, nebo překvapení z mrkve a síra. To taky může být zajímavé. Ale jo, dobrý den. Takže je tam takováhle knížečka, kde jsou různé recepty a jak se dá ten chléb využít na několik způsobů. To pálí fakt něco. Já myslím, že tenhle Brennusbox určitě přečil ten minulej, protože ten, tam bylo samý pití, tady je to takový, no konečně bez pití, jenom to víno. A já myslím, že jako tam jsou fakt skvělý věci, tady i chlebíčky. To se dá hodně spotřebovat, všechno. Všechno se dá, bude to takový, teď je to, minulé bylo to samý pití, teď je to skoro samý jídlo. Až což jsem radši teda, než nějaký pití furt, tady to taky super. Preclíčky. A naše dobrutka. Sušené maso. Nikdy jsem neměl, ale je to fakt výborný. Taky jsem to nikdy neměla, jako není to špatný, ale tyjo, je to pálivý jako prase. Tak, to máme tester číslo 2. Je to dobrý, to já kdybyste... jo, ono je to sladký, já jsem si říkala, že to je takový sladký, ale jenom to pálivé, ono je to sladkopálivé, takže to bude ono. No a pak tady to kafe, no to nevím, ale tak možná pochutnáme, já tady ty ogrový nemám ráda, ale tak návštěva to dost. Takže tenhle Brennusbox za mě určitě super a těším se, až teda všecko ochutnáme, já už nemůžu mluvit, takže... takže to s váma skončíme. Takže to je všechno z tohohle Brennusboxu, my se zase uvidíme někdy příště, až přijde zase další Brennusbox. Jo, s ním asi, jo, se mnou se uvidíte zase příští týden. Ona bude točit, i když bude nemocná, na to se těšte. No, dneska už jsem je dotočila, to už jste mohli vidět to líčení podle Emily Fields. Takže se těšte na další její videa. Takže u dalšího videa zase příště, čau. Čau.